ten člověk pod těmi léky nemůže mluvit třeba. Jo? A vy si myslíte, že je teda na tom špatně, ale on je pod lékama. A tam nějaký chlapi postavili lešení. Postavili lešení kolem ohrady a kolem zdi a oni s tím zakryli vstupní vjezdní bránu, vjezdovou bránu. A tenhle ten klient tam přišel, protože působil normálně, tak ty chlapi podlehli tomu klamu a on řekl, co to tady děláte? A oni řekli, no, stavíme lešení. A on řekl, tady neprojedu s traktorem. A oni řekli, aha, a jak to máte vysoký? A on řekl, no, to je tak 2 metry, 2, 4 metry. A oni, 4 metry, no to neprojedete. A teď rozebrali to lešení. No. Oni rozebrali to lešení. A když to rozebrali, tak mu říkali, a teďka už projedete. A on řekl, jo. Takovéhle historky vám...